Dobrý den, vítám vás u úvodního zpravodajského přehledu kabelové televize Hlinsko. Ve čtvrtek 14. května probíhala od 16 hodin v Srní schůzka občanské komise se zastupiteli města. Šlo se rovnou do terénu, aby se požadavky a nedostatky projednávané na setkání 12. prosince řešily přímo na místě. Starosta Miroslav Krčil přítomné seznámil s návštěvou náměstka hejtmana Pardubického kraje Jaromíra Duška, který je zodpovědný za dopravu. Silnice od Hlinska přes Srní na obec Miřetice je skutečně ve velmi nevyhovujícím stavu, týká se to především extravilánu. Dušek situaci přislíbil řešit v průběhu roku 2016 radikální opravou celého úseku. Dále se projednával neodpovídající stav autobusové zastávky, oprava a zpevnění plochy před zastávkou, aby cestující nemuseli nastupovat do autobusu přes bláto a kaluže. V souvislosti s autobusovou dopravou se řešil přechod pro chodce v této nejfrekventovanější části obce a část chodníku od bytovky směrem k zastávce. Ráno tudy na autobus prochází přes 30 chodců, převážně dětí školního věku. Komunikace se řešila i v souvislosti s možností solení v zimě. Odtud se přešlo k dětskému hřišti a tenisovým kurtům, k nimž se na letošní rok plánuje zpevnění komunikace, podobně jako v jiných částech obce, například v místě stavebních parcel a od návsi směrem k Nové ulici, kde se řeší i osvětlení. Jinak hřiště je ve velmi dobrém stavu, letos budou natřeny prolézačky. Opět se řešil nepořádek na veřejném prostranství, především na návsi a v přilehlých ulicích. Občané budou vyzváni městskou policií, aby stavební a další materiál v nejbližší možné době odstranili. Dále se hovořilo o skládkách biologického odpadu, který někteří občané i přes opakovaná upozornění vozí do lesa. Budou přistaveny další dva hnědé kontejnery, jeden do Nové ulice, druhý k parkovišti od návsi směrem k Nové ulici. K úklidu obce komise požádala o pracovníky veřejně prospěšných prací alespoň na několik dní v měsíci. Jednalo by se hlavně o zametání a čištění obrubníků komunikací od plevelů. Na závěr přišel na řadu rybník, jedna z alternativ byla udělat z něj místo pro relaxaci. Je třeba posoudit stav hráze. Starosta zvažoval, zda by bylo možné požádat o dotaci od operačního programu Ministerstva životního prostředí v souvislosti s protipovodňovou ochranou. Podobná schůzka jako v Srní se v minulém týdnu uskutečnila také v hlinecké místní části Blatno. Ve středu 13. května se zde po 16. hodině sešli zástupci městského úřadu s místními obyvateli. Radnici zde zastupovali starosta Miroslav Krčil, místostarosta Zdeněk Ais a pánové Dvořák a Kembický z odboru investic a městského majetku. Sestavu doplňoval například i zastupitel Bohdan Němec. Schůzka navazovala na setkání s obyvateli, které se ve zdejší hasičské zbrojnici uskutečnilo koncem minulého roku. Tehdy radnice přislíbila uspořádání podobných setkání minimálně dvakrát do roka. Problémy nastíněné na zimní schůzce se tentokrát probíraly přímo na konkrétních místech v Blatně. Skupinka si nejprve prošla nově zrekonstruovanou místní komunikaci a dále navštívila místa, kde zjišťovala, kde a co zainvestovat. Většinou se jednalo o různé drobnosti související například s odtokem dešťové vody, napojení komunikací na soukromé pozemky nebo díry na vozovce. Během středečního setkání zástupců radnice s občany Blatna vznikl seznam záležitostí, které bude následně řešit odbor investic a městského majetku. Většina připomínek by měla být vyřešena do začátku letních prázdnin. Ty složitější potom postupně. V sobotu 16. května před 9. hodinou dopoledne se velká zasedací místnost hlinecké radnice zaplnila rodinami, které se před několika měsíci rozrostly o malé roztomilé ratolesti. Maminky a tatínkové s miminky, sourozenci, dojatí prarodiče, ti všichni se připravovali na první společenskou událost jejich nejmenších vítání občánků. Po nezbytném odstrojení se všichni přesunuli do obřadní síně, kde už na ně čekali děti z mateřské školy budovatelů a dvě paní učitelky. 8 maminek s miminky se usadilo do první řady, za nimi seděli či stáli jejich blízcí. Každý si našel své místo a do síně už přicházeli zástupci města Hlinska, Ludmila Vlčková a Miroslav Krčil. V Hlinsku je již zvykem, že vítání občánku zahajují děti z mateřinky s pásmem písniček a tak tomu bylo i v sobotu. Ludmila Vlčková rodiče s dětmi nejprve přivítala a po krátkém proslovu určeném nejen dětským ouškům jim popřála všechno dobré, zdravý a šťastně prožívaný život. Rodiče s miminky přistupovali k zastupitelce Vlčkové a starostovi Krčilovi, podepisovali se do pamětní knihy a dostávali dárky. Letos to byla květina pro maminku, pamětní list a pro nového občánka nejen drobný dárek, ale i finanční příspěvek od města Hlinska.
Na závěr se rodiče s dětmi vyfotili u dřevěné kolébky, aby měli památku na jednu z prvních událostí v životě nejmladšího člena rodiny. Pokud i vy máte doma novorozené miminko a chtěli byste se podobné akce zúčastnit, můžete se přihlásit na radnici a informovat se, kdy se bude další vítání občánku konat. V Hlinsku by měly začít postupně přibývat nové rodinné domy. Vedení místní radnice postupně připravuje několik finančně i stavebně náročných kroků, které si vyžádá příprava parcel pro 31 rodinných domů v lokalitě sousedící s Holandskou ulicí na Drachtinách. Podle starosty Miroslava Krčila to však nebude konečné číslo a projekt dokonce uvažuje až o 118 nových parcelách. Pozornost města se však zatím upírá výhradně na prvních 31. Nebude to levné, počítá se s celkovou částkou okolo 10 milionů. Město však v současné době žádné volné stavební parcely nevlastní. Starosta Miroslav Krčil je přesvědčen, že město musí tuto investici zvládnout v zájmu zdravého rozvoje Hlinska. Vedení města chce, aby zde mohly růst nové rodinné domy na parcelách, jejichž cenu si bude umět jako město ovlivnit a že Hlinsko nebude tedy v příštích letech odkázáno jen na několik málo soukromých vlastníků stavebních pozemků. Podmínkou pro začátek přípravy pozemků je například vyřešení odvodu dešťových vod z této lokality. Řešení předpokládá i výstavbu retenční nádrže, jejímž účelem bude regulace dešťové vody a zamezení případným rizikům povodní. V této souvislosti se již jedná o možnostech získání dotačních prostředků. Jak k výstavbě nových rodinných domů doplnil starosta Krčil, v současné době je rozpracována příprava projektové dokumentace a v letošním roce se plánují proinvestovat první zhruba 4 miliony korun. Bydlet by se mohlo za 2 roky. V sobotu 16. května ožilo nedaleké muzeum v přírodě Veselý kopec hrnčířským řemeslem. Od 9 do 16 hodin se zde konala oblíbená a návštěvníky vyhledávaná hrnčířská sobota. Posláním celodenního programu bylo přiblížit široké veřejnosti jedno z nejstarších tradičních řemesel, které si lidstvo osvojilo. Přímo z úst hrnčířů se zájemci mohli dozvědět všechno o výrobě užitných i dekorativních předmětů. Hrnčířů se letos sešlo přes 50, své výrobky nejen prodávali, ale především ukazovali část jejich výroby. Návštěvníci sledovali, jak vznikají předměty na hrnčířském kruhu či jiné druhy výroby, například modelování, plátování nebo lití do forem. Keramika je skutečně rozmanitá, každý si mohl najít, co se mu líbilo. Zastoupeny tu byly nejrůznější typy výrobků z hrnčířské hlíny, hrnčina, kamenina, bělina, majolika a některé další. Návštěvníci si dokonce mohli některé techniky pod vedením zkušených hrnčířů a keramiku vyzkoušet na vlastní kůži. Pro malé návštěvníky nechyběly dílničky, děti si zkoušely modelování z hlíny, malování keramiky a porcelánu a dokonce i atraktivní práci na hrnčířském kruhu. V prodejně upomínkových předmětů si mohl každý koupit pohled vydaný speciálně k hrnčířské sobotě, brožurku nebo omalovánku. Celý den zpříjemnilo nejen krásné májové počasí, ale i moravské lidové nebo řemeslnické písničky v podání mužské pěvecké skupiny Bratříčci. Nechyběl tu ani dráteník, který se postaral o opravy prasklých míst a hrnců. Další větší akcí na Veselém kopci bude 13. června Hoblíček i Pilka, to je má špacírka. Tento program bude zaměřen na ukázky technik užívaných při výrobě roubených domů a užitkových předmětů ze dřeva. Ono to chvílečko dobré je, ono je vařené v tom hrobě, víme ho, dobré je. 3. květnovou neděli pravidelně putují skupinky lidí po staré cestě Via Heralis směrem k svatojánským lázním. Poutníci z Hlinska, Blatna, Hamrů či Studnice tu každoročně scházejí u kaple svatého Jana Nepomuckého, kde se pravidelně koná tradiční mše svatá u příležitosti svátku tohoto světce a lidmi oblíbeného patrona zemí Koruny České. Také letos začala 17. května v 11 hodin tradiční mše svatá. Pan farář Vladimír Novák připomněl osobnost svatého Jana Nepomuckého, jeho studia i práci za vlády císaře Karla IV. A poté život i smrt za vlády jeho syna Václava IV. Svatý Jan Nepomucký byl právníkem, vystudoval církevní právo, pracoval jako oltářník v katedrále svatého Víta. V letech 1386 až 1393 byl již kanovníkem Vyšehradské kapituly a od roku 1389 generálním vikářem ve věcech duchovních u pražského arcibiskupa. Tento úřad se mu stal osudným, byl na příkaz Václava IV. Umučen.
Svatého Jana Nepomuckého lidé vnímají jako člověka dialogu, vzdělaného člověka, který byl nejen symbolem věrnosti, ale i symbolem odporu k násilí. Na mši svaté se u kapličky vysvěcené už v roce 1645 sešlo přes 200 lidí, nejen z řad věřících. Seděli či stáli tu jak lidé starších ročníků, tak i mladí rodiče s dětmi. I v písních o Panně Marii a svatých a také písni Ježíši králi zněly zvonivé dětské hlásky. Hrála hudba a lidé se mohli po skončení mše občerstvit u stánku nebo se jen zastavit a popovídat si. Počasí přálo a každý z přítomných cítil kolem sebe i v sobě poselství a odkaz svatého Jana Nepomuckého. Hlinecký dům dětí a mládeže představil v sále multifunkčního centra některé z činností svých kroužků, které se dají předvést na pódiu. Takzvané kroužkování představilo výběr z aktivit domu dětí, který v letošním roce navštěvuje na 450 členů předškolního a školního věku. Hlavním cílem a posláním je pravidelná zájmová činnost během celého týdne. Kromě toho organizuje další akce, jako jsou přírodovědné soutěže, sportovní závody, šachové turnaje, vystoupení, výukové programy pro školy a celodenní akce v době prázdnin. Hlavní prázdniny jsou zaměřeny hlavně na 14-denní tábor ve Svratouchu a na týdenní příměstský tábor. Ředitelka Domu dětí a mládeže Mirka Pšornová se také pochlubila několika nedávnými úspěchy. Je to zejména titul mistra republiky v šachu pro Vojtu Říhu a dále pak skvělý úspěch mladého leteckého modeláře Tomáše Bednáře, který se svým modelem ve své kategorii uspěl na mistrovství světa v Polsku, kde obsadil 4. místo. Já jsem vlastně už chodím 8 let. Tady to je kroužek modelářství, leteckých modelářů. Staví se tady letadla, hlavně upoutaně a volné. Vlastně prvním rokem se tady začíná stavět volný, menší házidla. Vlastně postupem času se zdokonalujete stavbou a získáváte různé zkušenosti a jde se do těch větších letadel, což jsou i soutěžní letadla upoutaný. Můj největší úspěch byl vlastně účast na mistrovství světa upoutaných modelů v kategorii FDB, což jsou vlastně upoutaný akrobati. Byl jsem mezi 27 státy, což bylo asi členů 69. Zúčastnil jsem se mezi juniorma, co jsem se zúčastnil a byl jsem na 4. místě. Kroužkování se konalo v úterý 12. května a přehlídka začala vystoupením kytarového kroužku pod vedením Jany Škorpíkové. Následovalo vystoupení folklorního souboru Vysočánek, v němž téměř 50 dětí tančí a zpívá pod vedením Ivy Jaklové a Eriky Dospělové. V další části programu se cvičilo. Po několika letech byl opět obnoven kroužek sportovní gymnastiky. Vede jej Katka Kavalírová, která je absolventkou sportovního gymnázia v Pardubicích a má pro tuto práci nejlepší předpoklady. Cvičenci předvedli opravdu jen základy cvičení prostných. Následoval street dance, v současnosti velmi oblíbený typ výrazového tance, kterým se při DDM zabývají dva útvary. Nejprve začátečníci, kteří pracují pod vedením Nikoly Kadlecové a jmenují se Ďáblíci. Následovala skupina jejich starších kamarádů Street Angels, které vede Karolina Blehová. Na řadu poté přišlo cvičení pro radost. Tento zájmový útvar má také dvě skupiny. Skupinu předškolních a skupinu školních dětí. Obě vede Radka Vašáková. V závěru večera ještě zahráli mladí kytaristé pod vedením Jany Škorpíkové. Na ně pak na úplný závěr navázali pokročilí kytaristé pod vedením Radky Melounové. Součástí programu byl i malý jarmark výrobků a také výstava leteckých modelů. Stejně tak jako v loňském školním roce, tak i letos se žáci 1. až 4. ročníků základní školy Ležáků zúčastnili celodenního výukového programu, připraveného v rámci lesnické pedagogiky. Výukový program připravený zaměstnanci lesní správy v Nasavrkách probíhal v lokalitě Tarabka, Chaloupka u Míšky, nedaleko obce Trhová Kamenice. Během této akce si žáci obohacovali svoje teoretické znalosti získané ve škole o četné praktické zkušenosti. Shlédli ukázky vybraných činností při hospodaření v lese, jakými jsou například označování stromů určených k těžbě, samotné kácení stromů, práce lesnické techniky a způsoby využívání koní při práci v lese.
Svoje znalosti si mohli ověřit hned na několika stanovištích. Pro žáky byly připraveny praktické ukázky z myslivosti, parohy, rohy, kůže a stopy vybraných druhů zvěře. Prostřednictvím skupinových her se učili vnímat přírodu skrze svoje smysly. Vyzkoušeli si střelbu ze vzduchovky na pevný a pohyblivý terč. Lesy České republiky zajistili pro žáky špekáčky a na závěr pro ně připravili táborák. Cílem zařizování lesnické pedagogiky do výuky přírodovědných předmětů na Ležákovce je vést žáky prakticky a názorně k odpovědnému chování vůči životnímu prostředí a směřovat jejich pozornost k udržitelnému způsobu obývání světa nejenom v přírodovědných předmětech. Pátek 15. května se v podvečer sešli v Malé Hlinecké galerii Art příznivci výtvarného umění. Podobná setkání se zde konají vždy dvakrát do roka a pro tu příležitost je vždy expozice galerie částečně obměněna. Tentokrát se výstava zaměřuje především na krajinomalbu. Výstava byla uvedena jako předskokan letošního 56. výtvarného Hlinecka, zaměřeného na Julia Mařáka, neboť tato výstava představuje na 25 obrazů Mařákových žáků a malíře Vysočiny. Vedle nich byly ponechány některé obrazy z výstav minulých. Večer tradičně zahájil Jaroslav Kudera, který přítomným nastínil pozadí vzniku některých děl nejen Julia Mařáka a jeho krajinářské speciálky na sklonku 19. století, kdy české malířství tvořilo značně komplikovaný celek. Opět po půl roce se scházíme zde v galerii Art, abychom uctili památku a tvorbu našich umělců, kteří již dávno nežijí. Víte, že tato galerie je specializovaná na umění 19. a první poloviny, hlavně první poloviny 20. století. 90. léta 19. století tudíž znamenají jednu z nejbohatších kapitol našeho kulturního dění, v níž byl položen základ českého moderního malířství. Tehdejší malíři krajináři byli soustředěni ve znovu otevřené krajinářské speciálce Akademie umění, kterou vedl právě Julius Mařák, povolaný z Vídně roku 1887. Systémem své pedagogické práce položil solidní základy k české moderní krajinomalbě. Pod jeho důmyslným vedením vyzrály v nedlouhé době výrazné umělecké osobnosti jako Ferdinand Engelmüller, Antonín Slavíček, František Kaván, Jaroslav Panuška, Jan Honca, Otakar Lebeda nebo Alois Kalvoda, z nichž někteří mají v aktuální expozici také své místo. V galerii můžete vidět například díla Oldřicha Blažíčka, Gustava Macouna, Antonína Hudečka, Jaroslava Panušky, Franty Kavána, Josefa Sodomky, Oty Bubeníčka nebo Stanislava Lolka. Večer vhodně doplňovala hudba v podání netypické dvojice pánů žáka na pilu a zvolánka na klávesy a také ochutnávka vína. Letošní květen přinesl, jak je dobrým zvykem, jarní koncert Hlinečanky. Uskutečnil se v sále Hlineckého multifunkčního centra v pátek 15. května od 18 hodin. V tradičním repertoáru Hlineckého dechového souboru se objevilo i několik modernějších skladeb. Pravidelní návštěvníci této kapely jsou zvyklí na zajímavé a příjemné koncertní hosty. Nejinak tomu bylo i v letošním roce, neboť nabídku Hlinečanky přijala Ivana Brožová a Josef Oplt. Ivanu Brožovou bude většina příznivců dechové hudby znát jako solistku hudby Hradní stráže a policie ČR. S tímto tělesem spolupracuje již téměř 30 let. Současně ale spolupracuje i s jinými soubory, orchestry a kapelami, ať jsou to dechovky nebo big bandy. Repertoár této zpěvačky je vskutku široký. Můžete ji spatřit v kroji při dechovce, ale i například ve večerní roubě, kdy válí swing. Josefa Oplta budou kromě milovníků dechovky znát v poslední době především fandové muzikálu a operety, neboť již od roku 1984 mu domácí scénou je hudební divadlo Karlín, kde stvárňuje především tenorové role. Do světa hudby mu otevřelo brány vítězství v celostátní soutěži Pop Music Talent 70. V této chvíli se stává solistou ústřední hudby ČS Armády a postupně se dostává do řady dechových orchestrů a začíná spolupracovat s rozhlasem. Jarní a podzimní koncerty Hlinečanky jsou v Hlinsku již tradicí, o čemž patřičně vypovídá i divácký zájem. Ukázku z pátečního koncertu přineseme v některém z připravovaných kaleidoskopů. Děkuji.
termínů od konce dubna do 14. května proběhly v každé ze 6 tříd mateřské školy budovatelů jarní besídky pro rodiče a další hosty. Jak k uspořádaným besídkám uvedla ředitelka mateřské školy budovatelů Ludmila Vlčková, děti spolu s třídními učitelkami připravili svá vystoupení jako malou ukázku toho, co se učili ve druhé polovině školního roku a také jako dárek na oslavu svátku matek. V jednotlivých slavnostně vyzdobených třídách pak děti zpívaly, tančily, hrály na rytmické nástroje a přednášely básničky pro potěšení. Na závěr předali svým maminkám srdíčka, obrázky a různé dárky. Maminky měly ze svých dětí velkou radost a všichni společně prožili v mateřské škole příjemné odpoledne. Sestřih ze všech besídek v mateřské škole budovatelů vám přineseme v jednom z připravovaných kaleidoskopů. Základní škola Ležáku během jara absolvovala celou řadu sportovních soutěží. Sportovní snažení žáků začalo 1. dubna, kdy se zúčastnili florbalového turnaje pořádaného základní školou Smetanova. V kategorii 7. až 8. tříd Ležákovka nenašla přemožitele a zaslouženě celý turnaj vyhrála. Na žáky následující týden čekaly hned 3 sportovní akce. Ve středu 8. dubna absolvovali memoriál Josefa Štulíka, což byl přespolní běh, jehož trasa kopírovala cestu z Ležáků na Včelákov. V tomto těžkém závodě, kde trasa závodu vede neustále do kopce, obsadil nepopulární 4. místo Denis Kovárník. Ve čtvrtek se ve škole konalo školní kolo ve skoku vysokém. Tato atletická disciplína, která je technicky velmi náročná a na většině škol není moc preferována, přilákala do startovního pole 12 odvážlivců, zejména z řad mladších žáků. I tak měla soutěž velice vysokou úroveň a hned 2x se mohli žáci radovat z překonaného školního rekordu. Gábina Beranová zdolala laťku ve výšce 125 cm a Jakub Stárek si poradil s výškou 140 cm. A do třetice se v pátek 10. dubna konalo okreskové kolo ve vybíjené žáků 4. až 5. tříd. Družstvo chlapců z Ležákovky obsadilo bez ztráty bodu 1. místo. Další sportovní akcí, které se žáci zúčastnili, byl 15. dubna přebor hlineckých škol ve stolním tenisu, který pořádal místní klub TTC Medovinka Hlinsko. I zde dosáhli žáci školy Ležáků několika dobrých výsledků. Své kategorie vyhráli Adam Janáček, Jaroslav Pospíšil a Šimon Novotný. Vše zakončil 7. květen, kdy se konaly hned 2 sportovní akce najednou. Družstvo atletů se účastnilo olympijského víceboje v Hlinsku a fotbalisté jeli do Skuče, kde se konal již tradiční turnaj McDonald. V obou soutěžích Ležákovka zabodovala a vybojovala postup do dalších kol. Z atletů si postup do krajského kola v Moravské Třebové zajistil Filip Beran, Gábina Beranová a Kristýna Paldrmanová. Fotbalisté ze Skuče přivezli také postup do okresního kola v Třemošnici. Sportovní snažení vyvrcholilo 14. května právě na okresním kole v Třemošnici, kde žáci do poslední minuty neúspěšně bojovali o cenný postup do krajského finále. Tělocvikář Michal Rakouš hodnotí sportovní vystoupení jedině kladně, neboť se škola snaží účastnit co nejvíce sportovních soutěží, aby děti měly srovnání s ostatními. Členové hlineckého oddílu karate se v poslední době úspěšně zúčastnili několika soutěží. Nejprve to byla soutěž Vamberecký lvíček, konaná ve Vamberku 19. dubna. Vesměs hlinečtí závodníci Martin Adámek, Tomáš Janáček, Šimon Pertl, Jakub Jan Válka a Nina Pražáková v jednotlivých kategoriích kumite obsadili 4. a 5. místa. Konkurence na těchto závodech byla hodně vysoká a tak i tyto výsledky byly velmi pěkné. V konečné fázi se oddílu podařilo získat bronzovou medaili v kata týmech, což je cvičení kata ve trojici. Oddíl karate Hlinsko vyslal také osvědčeného závodníka Michala Kincla na mezinárodní závody Hradec Králové Grand Prix, konané v termínu 25. a 26. dubna. Očekávaný výsledek se dostavil. Ve velké konkurenci tento závodník získal 3. místo v kategorii kata Masters veteráni, k čemuž přidal rovněž 3. místo v kumite ve stejné kategorii. Oddíl karate Hlinsko pod vedením Miloslava Zdražila se dále zúčastnil mezinárodního turnaje Kessel Cup 2015, který proběhl 2. května ve sportovní hale Lužiny v Praze. Ve velmi nabité konkurenci hlinečtí získali několik 4. míst, ale i zasloužené medaile. V kategorii žáků Tomáš Janáček vybojoval skvělé umístění v zápase kumite žáci, kde podlehl až ve finále a zajistil pro hlinecký oddíl stříbrnou medaili. Dále pak v kategorii juniorů zazářil dlouholetý úspěšný cvičenec oddílu Jakub Mucha, který v poslední době výrazně zlepšil svoji výkonnost a potvrdil svoje kvality. Již další turnaj bez problémů vyhrál a získal zlatou medaili.
Na těchto závodech byl zvláště obtížný poslední zápas, kdy měl proti sobě výrazně většího závodníka a stejně ho bez problémů porazil. Na fotografii Jakub Mucha se šťastným otcem. Zpravodajství je u konce. Naschledanou.